Tak jo, jak jsem zpět, mám teda tu dragunovku, jak jsem říkal. Docela jsem se modlil, aby mě nikdo nesejmul, neviděl. Naštěstí jsem žádný kontakt neměl. Taky jsem se celkem modlil, abych měl vůbec náboje, protože on nikdy se stane, že prostě po nějaké další době ty náboje prostě zmizí a nemají je. Takže čau, že jo. Nicméně tamhle teda máme ty Větnamci, koukám, kolik tam je. Máme tam tím dva, vidím, tři. Určitě jaký tady bude nějaký pan odstřelovač, ne? Ty tři ty hlídky, dobře. Ano, tak půjdeme asi nevím, jestli mám teďka odstřelovat na dálku, ale když zjem tomu, že teďka... Jo, jsou zase tamhle. No, je to takhle asi obchází evidentně, tak počkej, abych se zkusil tam nějak provazit trošku blíž. Tady teďka dobrý, že mám 10 nábojů a 3 zásobníky, jo, takže jsem jakoby relativně na tom líp, než s M1-čkou. Ovšem to no, zase jíc. Myslím si, že Dragunov není zase tak silný, když taky dokáže dát na ránu, no. Ale uvidíme, ale to nějak dopadne. Takže takhle, ty rychu, takhle chlapci teď nějak pochodují třeba, no tam kroužil, tak vocas, no, nevadí. Mě to nezajímalo, kde jsou ty paní odstřelovači, tady určitě nikdo musí být už. Mě neříkej, že ne, mě jsme potkali jenom jednoho odstřelovače, tyjo, to a, hele, on má namířeno na mě, nesnad to tak vypadá, tyjo. Tak, hlavička, šiškebab, dobrý. Teď za mě rychle, tady mrknout. Protože já jsem teď celkem jako nekedy, víte jak jo, já jsem teďka tady celkem na blbým místě, takže kdyby ty Jarmilové, ta hlídka z té vesnice tady jako mi začal po mě pálit, tak jsem asi mrkev nahned, no. No nevadí, ale zatím se zdá, že jsou spíš, že sníde pochůdu asi dál, třeba za tímhle skálou někde se zdá, že asi jsou. Jo, ale už. Ale už jsou v pozoru, už jsou jemně v pozoru, což je v pohodě asi, no. Já se schovám za tu mrtvolu, teoreticky by mohli střílet ty mrtvoly a ne do mě. To by bylo fajné. Ještě teda já bych je sejmul přes tu mrtvolu, což evidentně funguje. Tak, vesniče neuteč. Kde má, aha, tamhle jeden zmrdeček. Jinak jak jsem zjistil, že to video ty vole je na jednu část, jo, ono to má normálně půl hodiny. Necelý. Což je masakr, ty, to jsem nečekal, to bude až takhle dlouhé, no. Jako, co si budem, no, prostě je to zdržování, jako já jsem na to upozorňoval. Tu první část nechám asi takovou, jaká je, protože jsem tam jako postupoval celkem v pohodě, když pomalejc. Asi to nebudu nějak jako stříhat nebo tak zrychlovat. Ať si taky užijete tady to utrpení se mnou. No to není utrpení, ale prostě je to taková toho mrdačka s tím, no trošku, než se někam dostanete, že jo, protože no nebudu to furt opakovat, že jo, jak je Vietnam těžký, ale nevadí, každopádně jdeme. Možná se tady projdu, já se tady možná asi tu přejdu takhle, na druhou stranu. A půjdu takhle to potom poli, to zkusím takhle střihnout. No, k té vesničce. Vyplul jsem teda zatím tři. Respektive dvě ty hlídky tamhle. A jednoho toho odstřelovače. Ale předpokládám, že tady bude víc odstřelovačů, jo, že jako zatím jsme viděli jenom dva, což mi přijde teda málo, no. Já jsem si jako to vždycky představil, že těch odstřelovačů tady je fakt dost, i když jsem jako v úvodu říkal, že tady asi tak 5-6, no, že jich tady zase tak tolik není, ale čekal jsem, že prostě budu daleko tadyhle jako blíž, no. A víc u sebe, no. Naštěstí ne, nebo nevím si naštěstí, ale... A tam už je ta další vesnička, super. A mě by zajímalo, kam teďka šel ten Vietnamec, no, jakože... Chlapec, jestli tam jde furt na mě číhá, to je špatné. No dobrý, já tady každopádně asi uložím, jak jsem říkal, tady v té další vesničce, až se teda dostanu k ní a až budu vědět, že to tady je čisté, tak to uložím. Protože máme jakoby... Tady ty vesničky prostě budou plně takový, jakoby řekněme, záchytný a... A ty cílové body, kam bych chtěl jakoby vždycky dojít. Než se přesunu k další, no. A tam to teda hlavně uložit, že jo. Se tady nějak radši podívám, porozhlédnu. Do dálky. Zblízka se zdá, že tady nikdo není, což je divný, že by tady bylo jenom... Mně se zdálo, že jak jsem na ně koukal prvně sem, tak se mi zdálo, že tady byly snad čtyři dokonce. Jo, tady ty hlídky tady u té vesničky, takže mi to přijde takový zvláštní, jsem vypnul vlastně jenom dva, že jo. Nepočítá je tady z toho odstřelovače, který ani nevím, kde už leží. Ale prostě vlastně jsem vypnul jenom dva. A mi neříkej, že by tady byla hlídka jenom ze dvou členů. Jo. To jako... Ten tady bude někde spuď schovaný. A nebo třeba někam zdrhnul. Už jsem se viděl v tom baráčku, tyjo, to byl naštěstí vesničan. Dobrý, není tu. Není tu teda ani pilot, to není úplně dobrý, ale tak... S tím se dal počítat, že to bude takhle nahned. Jo, tamhle byla ještě odstřelovač, dobře. Já se doufám, že jsem tady nikoho nevynechal jako odstřelovač, no, protože by byl nerad.
Že tamhle se pak mrknul, tamhle taky myslím, že jeden byl někde vzadu. A, přece tamhle někde byl už. Tak pojď, jako ne pan ostřelováč, ale hlídka. Třetí do party. Do mord party. Tak počkej, já ho zkusím takhle obejít. Znači takhle v kleče furt, protože... Tam jsou dva dokonce no, takže jsou tady čtyři asi. Pokud to nebyl vesničan, to je otázka no. Kurva, on mě obíhá, ne? Se zdál, že tam běžel. Tak se mi to možná zdálo, nevím no. Mám asi nějaký vidiny. Vidím Vietnamce všude. Tak, dobrý. To jsou tři. Což už by do jejich... Ne, to víš, že tam je ještě čtvrté, je to jasný. Ty tam poskakoval, no jasně. Že si... A dost, já ho jdu odprásknout blízka asi. Kurva. A je, tak co? To on vždycky vykoukne, když já nemířím, zmetek. Tohle dopadne špatně asi. A tak jako Dragunov je rychlej, že? Ten nemusí střílet. Ten střílí jako relativně rychle, ale možná bych si moc není koutíka stejně, viď? Kurva, tohle bude souboj, vole. Taky mě stihnul zandat, ale. Taky mě stihnul zandat, zmetek. Měl bych se asi ošetřit už, teď už jsem cekem dostal. Ale je otázka, jestli tady vůbec mají ty ocasové... Jestli mají ty ocasové vůbec ty obvázky, tyjo, protože jako... Abych vyplácal svůj a nemám už nic. No zdá se, že jako mi tady kálej úplně. Jinak tady to je vlastně novinka, když se podíváte na tu zem, tak tady to, tady ty rostlinky tady jo, to asi jako má být, nevím si, rýže, to já nevím jak vypadá, to je přesně rýžový ty nějaký listy a takhle, ale myslím, že to je možná jako rýže neudělaný možná, no prostě teď to tady každopádně ten porost v normálním Vietkongu nebyl, no minimálně si ho nevybavuji, takže myslím, že to je tady jako taková novinka ještě no, ale to je jedno, takže tohle máme, ale fakt tady jsou obvazy, takže já nevím, jestli se mám obvázat nebo ne. No, než se tady něco podívám, ještě takhle se tady mrknu, co a jak. A uložím to tady, no, teda, protože zdá se, že to tady, jako zdá se, že by to takhle relativně mohlo být snad čisté. Teda okolí, ještě se mrknu tadyhle, jenom na pana odstřelovače, jestli třeba nějaký ještě neleží. Či tam ležel tamhle, jo, nebo kde ležel vůbec tam odstřelovač, on byl až tady, vidí nikde. Jo, tady byl, no, tak ještě mrknu takhle semhle, kdyby náhodou, tak ho radši vypnu, víte jak, proklidnou duši, proklidný postup. Radši mrknu i dále, no. No dobrý, radši se to tady uložím. Radši si to tady teďka uložím. Pak když tak ještě vykuknu dál o kousek, no. Teď tady zase krásně za baráčky, ať když tak nehrozí nějaké to vypnutí. A budeme fungovat, no, půjdeme k tomu tamhle dál a... Tak. Tak jo, ukládáníčko, kde pak to máme, tak. Dobrý. No a teď se teda rozhodnu, jestli se mám obvázat nebo ne, já si se obvážu, ale mám to uložený, takže když tak pak uvidíme, no. Jako jak jsem říkal, ono to je několikrát jedno, jako ta ostřelač vás vypne na ránu, takže je úplně jedno, jestli se ošetříte nebo ne, že jo. Takže jako tak, ale tak. Tak jo, další bude ta vesnička už u toho sestřelenýho, nebo tady bude ještě jedna. Tím pádem by tady byly vlastně dohromady čtyři. Je oči, ona je tamhle ještě jedna. Ta se takhle zdá, těm relativně vypadá čistě. Ne, vypadá, už jsem to zakřikl, tak já tam, nevím, si tam chci jít. Já bych nevřešil asi teď tady který tomu, a tak já to taky, tam se taky můžu odprásknout, že asi tam můžu sestřelit, asi se hovno stane. Teda možná na sebe uvalím pozornost nějakého pana ostřelovače, co já vím, hele. Má nějaký dopísek. Tyhle papíry by mohly být zajímavý. Vlastně jo, no, když to říkáš, Hawkinsi. Mohly by být zajímavý. No dobrý. Ale tady celkem dost velké prostranství a... No to je jako všude, no, ale... Je tamhle jsou nějaký vesničení. Aha. A zase teď na dohled se nikdo není, no. Snad ne, řekněme, že ne. Tak si tady lehnu. Zkusím tady teda vypnout radši, no. I když nevím, jestli tam vůbec půjdu, no. Protože třeba nebudu mít ani důvod. Tyhle, tak co jsem zase tak mrcasíš? Tak kam jdeš?
Tohle byl ale pan ostřelovač, ne? Kurňa. Ale je mrkev, dobrý. Teď po mě někdo střílí ovšem. To už není tak dobrý. Ale tak mám to uložený, je to kousek relativně, viď? Byla by to jako první smrt, což... Hele! Tamhle čupl, teď nevím, jestli jsem ho vypnul, ale zasáhl jsem ho, ne? Jo, je mrkev, paráda. Možná tahleta hlídka je mrkev, což by bylo fakt pěkné. Jako uvítal bych to. Měl bych to i rád, kdyby to tak bylo. Ale, třetí ostřelovač na odpis. Počkej, on ještě není odpis, teď je na odpis, tak, paráda. Možná bych si mohl zaběhnout pro náboje, jak to tak vidím. Možná by to nebylo úplně na škodu, že bych si tam jako za mnou se ještě stavil. Pro náboje, ale uvidíme, ještě se tady takhle porozhlednu, ono to třeba ani nebude nutný, jo. Předpokládám, že tam taky nebude, i když kolem ty havárie by mohla být větší lítka, no, protože přece jen tam by jako mohl být údajný výskyt toho pilota, že jo, tak tam ty zmrdečci asi si to uklíčí, no. Co tamhle to leží? Aha, dobrý, nic. To je zase jenom ten můstek. Přes řeku, no dobrý, tak já tady takhle projdu, tudy má. Já se to odhodlám mít skrčeně, se to dá trošičku urychlím, i když tady se fakt moc jako urychlení nejplatí, no. Ale tady poblíž pana ostřelovače se vyplu, takže bych snad mohl být jakoby relativně v klidu, bych mohl být, ale já úplně v klidu nejsem, protože prostě nejsem si jist, kde jsou všude ukrytí z medcího. Tamhle to sestřelení, aha. Ona ta vesnička už nehoří, tak mi to teďka trošku úplně... Minul jsem to málem, dobrý, no nicméně tady už je těmu taky, že jo, baklažádi nikde. Tak vám nevím, jestli si mám tady neví takhle nahoru. Nebo to, co se tady takhle nějak vystřílet tadyhle na tom poli, jak jsem, no. Počkej, to je, jo, je to mrtvola, dobrý. To je asi ten, co jsem ho sejmo z vrtulníku, paráda. Tak uvidíme, tamhle to je ten, co jsem ho obral. Ne, počkej, ty vole, já jsem se koukal na tomto. Ne, to zase vypadalo, tam je mrtvola, ale ono není. Nevím, kdy je ten, koho jsem obral, nevadí. Jak to tady vypadá, chlapci? Jste tu někde? Nějaké hlídky? Jako kdybyste tady nebyli, bylo by to ideální stav, ale... Ale to si jako úplně nemyslím, no, že by tady nikdo nebyl. No dobrý, každopádně odstřelovač bude určitě taky tady jde poblíž ještě, protože bych se divil, že by nestřežil tady tu havárii, že jo? Protože to by bylo takové nemoc uvěřitelné, no, že by to i nechali jen tak. Tohle jsou furt ty vesničani, to je dobrý, no. Ale, hele, kdopak to tamhle leží, že by pan čtvrtý odstřelováč? Tak, čtvrtý pan odstřelováč mrkev, přebij si, doufám, že to budu mít stále dva zásobníky, mám, výborně. No, tak takhle se mi ten průchod fakticky líbí, to jsou furt, ne, to už nejsou vesničení, to už jsou hlídky, kurva. Tak počkej, dáme jim hlavičky, počkej, tak takhle krásně. Jedna, no dobře, to nebyly úplně hlavičky. Kurňa, co mi schoval. O, to střílí do jiné ještě, že tam jde, je tam, tak jsou tady čtyři dokonce, aj. Ten to možná dostal do hlavy, snad i dokonce aj. Ten to taky dostal, ne, nebo se schoval, já jsem se teďka nevšiml. Ne, ani jeden to nedostal, do prdele. Pojď. Kurňa, tohle bude zas na dlouho, než ho vypnu. Musím si trošku blíž. Možná to nebude moc blízko, no. Nepotřeba bych dostat nějakou další masáž kulek. Teď jsem úplně ztratil, kde jsou, kurňa. To prdele. Úplně zmátl, jen jsem ztratil směr, chtěl jsem jít na hajzl a místo toho lezu ven. Kurva, kam jsem to šel, kam jsem to mířil. Teď jsem se fakt úplně zmátl, a jo, tamhle to musí někde být, protože tam jsou ty mrtvoly, že jo. No ale teďka vůbec nevidím, jo, tamhle byl ten jeden a tady byl ten druhý. Nebo ne? Ne, tamhle. Ah, zásah. Ah, dobrá trefa. Tak ještě dáme z toho. No, paráda. Měl bych mít vystaráno, snad. Jako minimálně tady kolem toho, kolem okolí tej, že jo, tej havárie.
Ale samozřejmě předpokládám, že tady jako bude ještě určitě jeden odstřelovač. Takže kolik jsem říkal, 4 odstřelovači jsem zatím vypnul. Což by možná mohl dát i ten můj počet, jak jsem říkal, těch 6. No ale uvidíme, uvidíme. Nechce se mi věřit, že to jde takhle jako relativně... relativně s klidem, no. Čekal jsem to hodně, hodně těžký. Že paní odstřelovače budou střílet ještě ani když mě neuvidí. Což by jako nebyla žádná novinka, že jo? To jako víme, jak to funguje ve Vietkongu. A ne, kolikrát ne ani na tu, na Vietnam obtížnost, že jo? Někdy fakt jako jsou ostrostřelci i na té střední třeba. Kdy prostě ani nechápete co a jak, že jo? Ale tak to prostě je. Tak to prostě je, jsou to chlapci šikovní, no. Tak jo. Vypravujte tady s tou vodičkou, tady projdeme, chejte trošku rychleji zkusím. No za chvíli zase budu muset mířit, protože opávám si tady dále něco bude ležet nějaký ten baklažán. Ale zdá se, že je to tady snad v klidu. Tak to jdem proskoumat. Nevím, jestli mi teďka něco řeknou. Třeba jako, že tady není, že musím postupovat dál. Uvidíme. A já, když tam ještě vstoupím, tak než vstoupím, takhle půjdu ten baráček, protože je dost možné, že se tady bojí kde skrývat a že až vstoupím do vesnice, aby mě mohl krásně zprasit. Se radši lehnu. A takhle nikoho není vidět, takže snad bych jako... Liško jedna, tady rudá váška. Máme virtuální kontakt. Piloty uchatrčí východně od velkého kopce. Východně od velkého kopce, což je tamhle to, jo, a východně... No, co je východ, viď? Co je východ, jestli jakože west? Jakože by bylo tam v té první? To by bylo dobrý. Nicméně, já bych si možná rád skočil pro náboj, ale nevím, jestli... Já to nemám radši píchat a nemám radši už jít, no. No ale, zkusíme to, viď? Doufám, že tady nebude, tak to zkusím takhle přeběhnout. To dopadne špatně asi, že jo? Určitě tady ten můj přeběh. Já teďka fakt nevím, jestli tam jsou ještě naprogramovaný tak, že se tam ještě objeví další, jo. Jako odstřelovači asi ne, předpokládám, ale spíš nějaký ty hlídky, no. Ale uvidíme, zkusíme to takhle přeběhnout, jo. Nejsem si jistý, jestli to mám si trhnout tady takhle kolem toho. A nebo, ale to asi jenom vemu to tady k té první chatrči to vemu a... A počkej, co tamhle to je, zase nějaký dřevo? Nebo to mi... Jo, dobrý. Já právě nevím... Východně od. Nebo to je tamhleto. Tamhle jak je tam ta jedna vesnička. Kurňa, to je taky možnost, no. Takže to tady radši probnu všechno. Možná to tady asi uložím. Tadyhle takhle uprostřed. Tak, ještě mi zbývá jedno uložení. Teď to v klidu proběhnu, teď se hovno stane. Když to proběhnu, mám to uložené. A bylo by to fajn, jako kdybych ho našel třeba už tady hnedka. Akorát teda pak kde je ta pozice. Jo, počkej. Jo, já ho mám na radaru, já jsem si ho nevšimnul. Ježíši, gangster si tak trošku čumne. Jsi tady nějaký pan odstřelovač a vůbec nečumíš. Dobrý no, tak jo. Já bych šel zase do jiné vesničky. Dobrý, tak on se mi tam označil, tak paráda. Takže východ je Enko, jo, Nord. Počkej, byl to východ, ne? Já už nevím, to je jedno, nicméně měl by být teda tady, no. Takže snad to tak bude. A... Já si pamatuju, že většinou jsem to měl buď tadyhle, no, anebo jsem se měl možná tamhle, no, tam v těch katrčích, aby se to měnilo, no. A tamhle někde by měla být přistávací plocha, no, ta přistávací zóna, no, uvidíme. Tak jo, tak mi ho ukáž, no, já jsem tady byl před chvilkou, ale nebyl tady. Díky bohu, našel jsem tě. Jsi v pořádku? Žádná zranění? Jsem OK, ale chlapi, co byli se mnou, ty jsou v prdeli. Rejže žrouti už je určitě mají. Zavolám vrtulník. O mrtví se postaráme, až budeme ve vzduchu a dostaneme nějaký posily. Rudá váško, tady Liška jedna. Našel jsem pilota, příjem. Tady rudá váška. Dobrá práce, Liško. Příjem. Rudá váško, tady Liška, díky. Potřebujeme okamžitě vyzvednout. Příjem. Liško, tady rudá váška, potvrzujeme. Přesuňte se k nejbližší farmě a vyhoďte dýmovnici. Příjem. Rudá váško, tady Liška jedna. Rozumím, konec.
No ale co je nejbližší farma? Už on už to hodil? Jo, aha, takže to bude tady hnedka. No tak to by bylo dobrý, ne? Kdyby to bylo hnedka tady. To by bylo paráda. To by byla paráda. No jo, on už fakt letí. No ty vole. Teď ještě počkat, jestli tady nikdo nebude. Já bych byš taky skropili s kulometem, ne, když tak. Pani ostřelovači, zdá se, že Kuby asi snad tady ne. Teda doufejme, no. Tak cajk, hlavně pilota ať nevypnou nebo něco. Bude to úplně naprosto v pohodě. Tak, to tady ještě vypadá. No řekněme, že snad jsem to tady vyčistil dobře, no. To za chvíli uvidíme, vidíte, až budu odlítat a dostanu šišky bab. No tak už přistaňte, nemusím si to zase tak oblítávat. Jo počkej, tady jsou dva vrtulníky, aha. A kde je ten ocas? Jo tamhle, už běží, dobrý. Tak paráda, jdeme ke kulometu? Jo. Už tak můžeme ještě masírovat Vietnamce, kdyby náhodou nějaký měli problém. Pojď, na mě nasedni, na mě se nesekni. A děkuju, že jsi nasednul. A paráda, tak bylo to takhle, jo dobrý. No jo, tak víte, jak jsme splnili, no, další Vietkong na Vietnam obtížnost, tyjo, to jsme to zvládli úplně, myslím si, že bravurně, tyhle, žádná smrt. Jo, ono je teda pravdou, že já jsem to nahrával už předtím, jo, protože jsem to poprvé jako vůbec nezvládal, je pravda, že jsem měl fakt problémy. Dostal jsem se prostě k jedné vesnici, tam jsem to pak utnul, protože mi to zabralo půl hodiny, což se mi vlastně stalo i teďka, no, ale mezi tím jsem totiž dvakrát umřel zase na druhou stranu, no, takže... Takže tak, no ale to je jedno, takže splněno, co k tomu víc dodat, hele, je to prostě jenom dodatek takový maličký, jo, nic jako velkýho. Titulky asi nebudu dávat, mohli bychom si mezi tím jenom ukázat tady nějaký ty mapy, jako asi nebudu spouštět, jenom tady ukázat, že tam vůbec přibyli, jo. Tak dáme vytvořit a tady prostě máme, tady to máme takhle, krásně to možná poznat, jo, že tady máte napsaný prostě to VRCRD, že Vietcong Red Dawn, tak prostě můžete takhle vidět, no. Tady to je prostě taková celkem už profláká mapa, jo, která jakoby vlastně byla, myslím si, že ve FIS Alpha tuším jako rychlá bitva. Nevím teďka přesně jak se jmenovala, ale je dost známá a vznikala na nich strašně o dost víc, že jo. O dost víc na ní vzniklo jakoby různých variant. No a pak tady máme třeba tři kanony, jo, což je vlastně víme, že jo, to je z Vietkonga jedničky nějaká, tuším ta třetí mise, nějaká čtvrtá část asi, jo. Jako jak říkám, jsou tady hodně mapy z Vietkonga jedničky, no. Pak tady máme už ten Frontier, no, který se teda jmenuje jinak. Ale nevím proč jinak, když tady pak za chvíli potom hnedka byl, myslím, že byl Frontier někde. To je jedno. Pak tady máme Bridge Country, no, což víme, že jo, to je z FIS Alpha, ten most, no. Jo, je to samozřejmě i navíc, než, ty to zrovna není jako, aha, přece jen. No. A takhle, jako asi tam všechno procházet, jo, jenom tady říkám, no, kanion, tohle je zas taky ta jedna část, že jo, z té třetí mise, nebo kolikáté, je to vlastně hnedka ta Hočinová stezka, myslím, že se to jmenuje, no. No a takhle, jako nebudu vám to asi teď nějak všechno jako ukazovat, no. Tady máme French Road, no, což víme, že jo, operace Prachovka, jo. Prostě si to můžete zahrát na vlajky, jo, vidíte, na kop, jo, klasika. Jo a takovýhle věci, no, tady už máme, tady už Frontier máme, no. Jo, Frontier Wars a Frontier, no, to je tam to, jak jsme viděli předtím. No a takže takhle, hele, jo, jenom takovýhle věci to přidává, vlastně jinak, jako jinak nic nového tady tento datadisk nepřidává, no. Je to prostě čistě poděkování, no a jak jsem říkal, možná trošku demonstrace těch nových fyzikálních věcí, jo, nebo fyzikálních, no víte, jak prostě, jenom, že pak v jedné mapě viděli jste třeba, když vybuchly ty auta, takže to vypadalo prostě už jak z té dvojky, no. A dobrý, tak jo, nemám toho kecát zdržovat, mějte se, smějte, po tomhle teda rozjedu. Měl jsem v plánu, a jsem to tak udělám, no, měl jsem v plánu rozjet pro mého oblíbený Far Cry 5 datadisk, jo, nebo respektive DLC hodiny temnoty, které se taky odhrávají Vietnam, když už jsme u téhle té vietnamské tematiky, tak ještě to si zahraju, no a pak budu konečně teda hrát tu Mafii 2, jak jsem říkal, ale to je časem, jo, a vůbec nevím, jak to bude, protože se budu se taky asi už taky nikdy začít učit, no, takže vůbec nevím, jak to prostě dělat, ale taky jsou plány, no, a samozřejmě po Crysis jsou zahrát Crysis 2, no, dobrý, nicméně, vzali jsme to do dvou částí, chtěl jsem to dát do jedné, ale bylo to naivní, no,
Takže tak, mějte se, smějte, užívejte, doufám, že se ta celá série jako úplně kompletní větkom klíbil. Dejte paleček, když se kouknete, když jste ještě neviděli nějaký videjka, určitě si myslím, že by to stálo snad, teda doufám, no a takhle, mějte se, smějte a čus.